Dobrý den, Souhrada. Já bych potřeboval vyzvednout za 5 minut. Dobře, děkuju moc krát. Já vás poprosím do Nového Jičína. Dobře, 95 za kilometr. Kolik? Vy si k tomu auto nechováte moc hezky, co? Chovám, co se staráš. Tady za mostkem mi zastavte, to je v pohodě, to já už dojdu. Jo, tak jo, díky. 1200. Tak tohle asi nebyla autíčkař. A už nám to jede. Dobrý den. A neznáme se od někud? Já nejsem odsud. Ale jo, vypadá to hezky. Tady mám svoje nějaké věci. A vy jste to teda použil na díly jenom, jak jste psal v inzerátu. Jo, jenom do školy a zpátky. Tak 1500 očičko. No, s tím jsem úplně nepočítala. Tak my si nějak domluvíme. A nějaké kosmetické vady to má, že? To už je šero, co se ti zdá. Jinak já jsem si našel na Car Verticalu, že ty kilometry úplně nesedí. Je to možné? Blbost. A jako zdál se mi, že tam tuším byl to jako, že to bylo taxík, ale... Není možný, já jsem první majitel. Tak jo, tak půjdeme se projet? Můžu. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau, vítám tě u nového weekly vlogu, prosluněného. Dneska konečně svítí slunko a je dobře, relativně dobře. Včera jsem chodil v kraťasech a lidi si myslí, že jsem blázen, ale jak už jsem říkal, já mám kožich, já můžu. A teďka se jedeme pát na garáž, protože tady mám nějaké balíčky, které musím dát Hanovi. A co se mi ráno, protože jsem přijel ráno, stalo, tak jsem vysedal z auta a říkám, jo, pohoda, posunul jsem se za to bahno, nešlápnu do bahna. Stoupil jsem. A celou podrážku jsem si dělal, takže jsem mě upecel od bahna. Top, to mám nejradši. A potom mám nejradši ještě jednu věc, která se naštěstí už teď neděje. Že takhle strčíš klíčky do zapalování. Necháš si v zimě zaplést stěrače, protože si dojel a sněžilo. Otočíš klíčkem. A takhle ti tady vypadne úplně všechen sníh a máš ho úplně všude. To mě dokáže vždycky úplně totálně rozhořet. Mohl bych si dát volant, že? Jinak tady mám šrouby, protože na Z-ku jsou speciální závity na sedačky, aby drželi pořádný kus závitu. Můj oblíbený rituál. Já uvažuji ještě, nechce se mi moc změnit tenhle batoh, protože mám strašně rád, ale chtěl bych strašně batoh takový ten se skateovýma uchytama. A vždycky, když někam půjdu, tak si vzít volant a chytit si ho na ty skateové uchyty. Jinak, co říkáte na cenu paliva, která momentálně je, a je to podle mě úplný extrém, a bude to ještě hůř, a bude hůř. Doufejme, že se hlavně uklíní ta situace, která je, protože mi to přijde až moc přehrocené celé. Já se k tomu ani moc jako nevyjadřu upřímně, jako veřejně nějak, protože se do toho nechci míchat. Mám na to samozřejmě svůj názor, ale nechci ho úplně tady hrotit a rozebírat a řešit. Každý může mít svůj obrázek na to a já ho nikomu neberu. Jinak včera se mi stala taková nepříjemná věc a to nemám auto ještě snížené a nevím, co se bude dít, až složíme na zem. Jsem jel a byla taková jakoby polní cesta, dejme tomu, a byly tam vyjeté koleje, že? No samozřejmě se nestalo nic lepšího, než to, že jsem urval kus toho lipa, jakože vyskočil z nárazníku, takže to musí přidělat znova. Ale já nevím, co budu dělat, až to složíme, fakt nevím, protože já to chci fakt hodit na zem úplně, co to bude. No, bude sranda. Tak, my jsme se byli naobědvat a už jsem měl být dávno úplně někde jinde v tuhle chvíli, ale došly nám nějaké zásilky a nejde vydržet je nerozbalit. Tak, kamo, tady bude fitinka. Je tam, že? Všichni jsou zvyklí na naše fitinky.
No jo, tak pojď, holka. No, jak se směje. Ukaž, budeš ji používat ještě dneska? Asi ne, no? Dneska ne. Tak, a, turbo. Ale každopádně, tuhle fitinku dám do naší sbírky fitinek. Mám jich tu málo. Ach jo. Tohle je kamotár na tohle auto. To je pro Dejva. Aha, jo. Nice. My vlastně používáme nejradši tady tuhle hydru. Ona samozřejmě není úplně nejlevnější, už jsem to říkal minule. Je fakt mega dobrá. Kámo. To je hodně čačí. On nechtěl mít klasickou hydru prostě u volantu, tak mu nahradíme vlastně původní ručku tady touhle nádherou. Bože. Kámo, tak to je top, ty vole. To je banger. A dívej, to ještě jde odmontovat, kámo. Takže buď to je nastavitelné, anebo si tam můžeš dát ještě grip z kola. To vypadá divně asi, že? Trošku. To nevadí. Musí tam vlastně dělat kompletní servis, tady jsou úplně všechny věci. Ukázali jsme si to v minulém weekly vlogu. Bude se z toho dělat taková lehká drift specka. No a tady kluci totiž naskladnili Racy Spasy. Já jsem si objednal černé a červené. A to z jednoho prostého důvodu. Protože jedny z nich dám někomu z vás. Tak jo, takže budeme dělat soutěž o pasy, ale ještě musím vymyslet, co uděláme za pravidlo toho, jak se zapojit do soutěže o tyhle pasy. Jsou teda nehomologované, jsou tam i homologované samozřejmě, ale do takových těch hobby driftáků a na sportovní využití. Poměrce na výkon je úplně super, protože kluci, tím, že to je jejich značka, Race Shop má vlastně svoji značku Races, dbají jakoby na to, ať to je poměrce na výkon to nejlepší, co může být. A jsou široké ty pásy, všechny ty mechanismy fungují skvěle, nám se ještě ani jedny pásy nedojebaly, mají parádní ty spony, jo, takhle to vypadá úplně čistěnce. Jsou k tomu šrouby na montáž, úplně všechno. Jsou to 5 bodňáky s tím, že tam 5 bod tam nemusíš dávat. To je 1000 korun, tuším, nebo něco takového, okolo 1000 korun. Samozřejmě tam jde použít náš kód, co je výhoda, mají spoustu barev. Mají žluté, tuším, fialové, červené, černé, modré. Jo, ještě růžové mají. A maskačové, myslím, taky, nejsem si jistý. Ale růžové jsou třeba v té 13. Každopádně tam vidíš ty samé pásy, akorát tyhle jsou z FIA homologací, jsou nahoře vlastně zúžené, kvůli takhle té ochraně krku, takže je to tam jakoby zúžené, když budeš mít tu ochranu a dole jsou zase rozšířené. Tady jsou třeba růžovky. Jo, budou uchytit tak, že si namotáš vlastně přes nějaký rám, anebo si je fitneš normálně šroubem do karoserie. Takže pokud chceš, klidně kukni na ty pásy, poradím ti, moc dlouho se tam neohřejou, stejně jako kombinezy, které už si objednáváme pro celý tým. Ani nevím, jak dlouho. Vždycky, než se stihneme objednat, tak se vyprodají. To samé tak je s pásama, protože ta výroba je hrozně zdlouhavá, kluci nikdy neví, kolik mají objednat věcí. Tady to vždycky strašně rychle zmizí. Takže pokud chceš, v popisu tohoto videa najdeš i link na pásy. Můžeš si vybrat se slevou i ty. Vybila se mi výklik kamera, ale jsem na kanclu a teď to přijde. Jsem velmi osvícen, protože je tady světlo. Jak jsi to dokázal po půl roce? Není světlo. Ta. A barvičky. Wee. To je hodně potřebné. Na to jsme na to čekali půl roku. Ale dívejte, někde to má, tak je to úplně bomba. To je úplně... Vypadáš kam jak Shrek. Zajímavé. Každopádně, my jdeme streamovat. Dneska. Testujeme tam, protože dneska se launchuje nový Realme telefon, který má Jiřík, by the way, tady, protože z něho budeme streamovat. Víme, kde jsi? Jo. Cool ten obraz, ty vole. Mimo Wi-Fi. Momentálně. Takže jestli mě kapra slyší, tak nevím, tak nic, vole. Samozřejmě to přeplo až pozdě a znovu to začalo natáčet až potom, takže nevím, no, já bych začal asi až venku. Jo, to bude rozumnější rozhled. To asi nemá smysl. Jako by točilo se kolečko a pak to naskočilo. Jo? To je setupík. A slyšeli jste mě? No až potom od plotu. Jo, slyšeli jsme tě v pohodě. Tak jo, já se jdu nachystat a
Za chvilku jdeme natáčet. One eternity later. Takže máme dostreamováno. Byla to sranda a nakonec místo... Já si říkal, s kým mluvíš? Místo hodiny jsme streamovali 2,5. Chtěl bych poděkovat všem. Na stream se dívalo 22 619 lidí. A zobrazení je tam 113,6 tisíc. Takže chtěl bych všem poděkovat, co byli na streamu, protože sakra, 22 tisíc lidí? To je husté, to je husté. Děkujem moc, nejspíš budem... Jako já bych chtěl mít hřebičky i jako všude jinde, ale tak když tam jsou, tak... Tak je použijeme asi. Nejspíš budeme streamovat častěji. Uvidíme, jak to bude s časem. Ne, ty mi neber, kamu. Hej, Jiříku. Tak je pěkně, to tady mám. Ty dobré. Ty jsi čorkař, hej. Já. Uvidíme, musím koupit hřebičky, kapře. Zítra mise. Serek máš doma nejlepší na kanclu. Vždycky na bulka. To by se mohli sem taky donést, že? To si nechá kanclu, ne? Ne, to jdeme sem. Máme podepsané triko od Kena Bloka. A mám... Ty ještě máš ty čipky? Teď jsem to chtěl říct. Weekly, mám tady challenge. Mám dvě podepsané šiltovky od Kena Bloka. Jednu bych možná dal mezi vás, ale v tomhle Weekly vlogu ne. Wow! Takže wow. Necháme se to do příštího Weekly vlogu a možná budeme soutěžit. Možná budeme soutěžit o čepku podepsanou Kenem Blokem. Uvidíme. Kolik jsi toho potřeba za ty 3 hodiny, co jsme tu nebyli? Nevím. Já vám to řeknu, chcete? Já, dneska už je dobře, abych udělal i intro, tak samozřejmě máme tady další den, dneska je úterý. Musím odělat lepidlo z folie. Jedem teďka na benzínku, dáme si kafe a pak jdeme makat. Tenhle záběr mě baví, jak tam je. Ta řadička. Zrovna jsme dojeli na garáž a kluci z Peťakru se tu přezovají 46. A kapr už tady handluje kufr. Dívej, ho nevypoukli. A furt lepší než ten kaprův, kamo. Já si dělám, protože to byla taková, takový vtipek do konverzace. Tak jo, tak ty si bereš kufr a my si vyřežeme tady kus tvého auta. Dobrý deal. Kus za kus. Čus, můj klasický začátek, jdu do kopce a ještě mám dneska bonus, odpadkový koš. Já jsem včera moc netočil, protože jsem měl takový dost špatný den, Řešil jsem jako pracovní věci, trošku jsem se hádal, stekal a tak. Večer přijel Ježa s Lumpem, probírali jsme závody na letošní rok, protože bych chtěl, aby mi Ježa pomáhal trošku s organizací. On si udělal totiž certifikát FIA rozhodčího, tuším, že to něco takového. Proto bych chtěl, aby mi pomáhal jako s organizací, co se týká tratě. Zaprvé už je to starý pes, to všichni víme. Má zkušenosti, spoustu zkušeností. Takže jsme se tak nějak bavili, plus o nějaké spolupráci s Lumpikem, protože bychom chtěli Lumpika nějakým způsobem podporovat, protože je mega šikovný a jeho mega cením. Uvidíme, jak bude dneska. Dneska si myslím, že to bude fajn. Čekám před co světla. Čau! Jak co světla se že? Zajedu koupit ty hřebíčky, natlučíme si obrázky, to bude sranda podle mě. Pak půjdem do kanclu. Jen si teďka pát na garáž, abych chtěl dneska točit video o tom, jak montovat hydru. Tak uvidíme, jak to budu všechno stíhat. Takže jedem. Dneska jsem toho moc netočil, protože se toho moc nedělo. A upřímně jsem vlastně se jenom vstekal. A byl jsem na kanclu a byl jsem na garáži a řešil jsem asi tak 2000 telefonů, protože začíná pomalu sezona, jakoby celkově eventová všeho, takže to úplně mrdá, ale teďka svítím modře, protože si můžu ovládat světlo. Protože kapr dodal světla. Toto není filtr, dámy a pánové, toto je světlo. Wow! Kapře, ty se zbavil svého prokletí. Konečně, teď já se můžu tady, kde jsou židle, Lukáš? Kamo, dneska přišla. Co? No, akorát přišel, no dneska přišel balíček a kamo, přišla takový maličký, jenom taková A5ka, jako obálka, a to rozbalím a tam klíčenka. A říkám, co to je?
jsem vytah fakturu a tam židle OMP kancelářská a já, no ale tak tady ta židle není, takže nesmím měla přijít zítra a dneska přišla jenom klíčenka. OMP. Já jsem říkal, že tento týden upevníme všechny obrázky. Jeden, druhý, tady jsem si dal takhle SPZ-ku, tady jsem si dal od kačera, co mi vypálil na laseru. Tady mám náhled Eva, tady mám od žabky, co kreslila skici. Tady mám YouTube button, tady jsme přidělali ještě logo. Zapojili jsme ledničku, zapojili jsme akorát ledničku. Aha, tady jsme přidělali velký obraz. To nám dělala Vlaďka vlastně, když jsme jí dělali sbírku na garáži. A toto ještě nám chybí. A ještě nám chybí Zetko, to musíme dodělat ještě. Yes. Ale koupili jsme hřebíčky a všechno jsme to přidělali, na podruhé teda. No, pověsíme obrazy, tak já jedu pro hřebíky a vrátím se až za třeba půl hodiny. No, tak to je klasika, ne? No každopádně dáme si zpátky tenhle vibin. Tak, kontrol teďka výkly a já tam říkám, za chvíli se vidíme. Říkaj, pust to. Mezi tím si skočím do města řešit ty věci a za chvilku se vidíme. Bum, a to má. Nevadí. Nejlepší je, že fakt to je kontrast toho, že jsi to natáčel ráno a fakt až potom večer. Jo, tak já, protože jsem dělal zase věci, já jsem to říkal tisíckrát, já nechcem do výkly dávat úplně všechno teďka, protože to se nedá produčně ani udělat. To jako ten výklip by měl třeba jako 2,5 hodiny a to prostě nejde. Jinak dneska jsem taky bajdvě moc netočil, protože vlastně jakoby nebylo ani tak co. Tenhle týden nebyl tak záživný, ale zítra bych se chtěl jít nějakým autem projet. Tak uvidíme. A vlastně tenhle výklip, co vidíte, stříhá Jiřík a ne já. Takže konečně dobře nastříhali výklip. Konečně dobře nastříhali výklip. Ne, dělám si prdel. Tak jdem na to. Čus, máme tady další den a dneska je velmi příjemný, protože mám úsměv na tváři. Došly mi věci, co jsem si objednával. Já vím, že spousta z vás řekne, že to je nehezké a že to je nevím co, ale mně se to strašně líbí. Oh, tohle je cool. Tady je proháníka, teď mu to zavezem. To je hněda do S14 jeho. Už jsem udělal takovou toxic zelenou. A zkusil jsem tenhle volant. Ale ten střed mě se moc nelíbí. To okolo je dobré, ale ten střed se mi nelíbí. A potom ještě, co mi došlo, tak jsou cukinavy! Ej! Z toho největší radost. Já chci potisknout jenom a dělat jako limitky u nás na webu, nebo to možná budu dělat na tom svém e-shopu. Ještě nevím, ale jedem teďka za Hanem a zavezem mu jeho řadičku. Já to budu dělat teďka úplně všude, protože mně se to líbí. Sice to prodlužuje dráhu short shiftu, a tady do Mercedesu já ty nedám, jedině, že bych dal tady. Ale je to fajn. Zdar! Čau. To je to moje? Jo? Já jsem čekal, že bude hnědší. Bude zavří. Můžeš si strčit do toho a bude hnědší. Jo. Co to sakra No, je? Podle mě přišel jiný, než jsem chtěl, kam. To mě trošku štve, upřímně. Já jsem chtěl ten plastový. Ale ne ten střed, já nesnáším ten střed. Já jsem objednal jiný, já jsem si padl do toho objednávky, jim to budu muset reklamovat. Ale je to cool, kamo, ten plast. No, úplně. To byste nelíbí? Těším, až se nabůrat. No, jako, ne to. Co se směřej. Kamo, však to je úplně trapné, tě vole. Do čeho si to dáš? Já jsem nechtěl takový. Do Sky? Já jsem nechtěl takový. Jako to bylo dobré. Hej, ty jsi kar. Ale počkej, dívej, co tu máme dál. Jako tato je třeba moc úled, jo? To je drsná, ale... Ta vypadá cool, ty. Ta vypadá dobře. A to je kvůli té barvy. Co tam ještě? Kolik to má být na to? Hej, zatím jenom pár vzorků. Tady je červená. Já právě ty cukinavy chci tady potisknout, víš? Pokud někdo neví, co to je, já vám to ukážu. Vypadá to takhle. A můžeš si to buď pověsit, třeba já si to budu na Zetko určitě dávat, ale budu muset zkrátit, protože to půjde k zemi samozřejmě. A dává si, já to budu mít výfuk, tak to dám třeba sem tady. Tady si ji pověsím holku. A chci si je nechat potisknout ještě, to bude styl. Už jsme se všichni rada rozhodla, kam dáme tenhle neonový. Tak, bendříčku. Akorát musím zajít pro ty červíky. Nebo nemusím? Krása. Krása. Ach jo, to je top.
Říkám nic, hej. Já ti to zlomil. Hane, co je? Nic, jedem na benzínku. Hane, co se stalo? Co se stalo, Hane? Nic. Hane, co se stalo? A kluci měli skvělý nápad, že mi budou troubit. Tak Hane mi teda zatroubil. A potom si šla holka, nevím kolik mohla být, tak 24. Jak jsem zatroubil, a holka se otočila, jak jsem zastavil, otevřel jsem okno a říkám, prosím tě, tady frajer by na tvé číslo. Máme tady smutnou chvíli. Kapr nám odjíždí na týden. Od pátku do neděle. Aj. No, tak se brzo uvidíme. Jo. Tak si odpočiň a vrát se za náma plný síly. No, a nebo plný sádry. Ne, to neříkej. To neříkej. Já jsem opatrný. Kapřík dodělal akorát video se Zetkem a weekly vlog jsme dneska vydali. A ještě během dovolené udělám... Rudka. OK. Tak se opatruj, kapříčku, a vrať se nám hlavně. Pořádně si zaplav v rybníku. Tak jo, tak zatím, pa. Máme tady noc. Pískající Kia Picanto. Máme tady pár změn. Interiéru. A? Renďa vytah. Jsem to připnul a to nastartovalo. Jo? Akorát to zase nepuká samozřejmě, takže nic nevidím, prostě já to mlžím, takže to se na okno je zima. Máš hlavně špinavé okno. Kosaj. Jsem celý od kečupu, nevadí. Jsem úplně celý od kečupu, nevadí. Aspoň, že už to Renď vystartuje. Tak jo, jedem pro Kokyho a uvidíme, co budem dělat dál. Tu jsme se po cestě stavili k Matimu a je tu Matez, jeho kamoš, a máme psa. Ložo, pojď se, já ti musím ukázat. Ložo, počkej, uklidni se na chvilku. Pojď. Lojzo, tohle je Lojza. Oj, on je žihany. To je jezevčík tygři, gepardí teda. Oj! No, tak to je Lojza. Kdybyste to jiný viděli, tak ho pohleďte. Tak pozor, změna plánu. Lojza má Instagram, takže pokud chcete sledovat Lojzu, tak si najděte hotdog Lojza? Hotdog.lojza. Hej, všichni sledujte Lojzu, jeho životní příběh s míčkem. Tak, už jsme nakonec byli jenom u Matyho se projet a na benzínce. Teďka jsme už před barákem. A Renďa potřebuje nastartovat Civica, tak jsem rovnou přijel tady, už jsem věděl. Protože máme novinku na baráku. Musíme jsme vystěhovat všechny auta, protože nám dneska dovezli jemný štěrk, že jsme furt zapadávali non-stop. Tak jsme to vlastně ten hrubý štěrk prosypali tím jemným a vypadá to, že to bude dobré. Jsem si tady z toho udělal kancelář. Začínáme rozebírat. Jo, a my jsme byli teďka u Matyho na kavárně a Renďa říká, hej, Civica si nechám, ty vole, víš, jak to je prostě úplně top auto, přijdeš, nastartuješ, jezdíš, nic neřešíš. Prostě řekneš, že teď všechno v pohodě a pak je to totálně dojebe. Renďa už machá rukama. Hej, ten Civic, to je tak spolehlivé auto, abych se ho nechal na daily, bracho, protože to přijdeš, sedneš, nastartuješ, jedeš. Já bych si nevyplavil pojistku od motoru. Teďka? Jo. Mám rádost, kam, zase koupím někdy japonské auto, to víš, jo. Před hodinou si říkal, že Civic je nejlepší. No jasné. Jako jediné japonské auto. To vidím. Aj. No nic, aspoň komposta převezem. Tak pojď, ukaž se. No dyť. Kompost je láska. Uvažuju, co s ním, ty, jestli si ho nechat, bude si ho prodat, nebo nevím vlastně, co s ním. Protože zima byla letos fakt na hovno. To je fakt banger prostě, protože hej, my jsme fakt trpěli, však vlastně jste viděli v minulém weekly vlogu, jak se kapr zahrabal, tak teď už to nehrozí. No nic, ustavím komposta, valíme spát. Čus, máme tady další den,
A dneska máme Ježíška, protože nám dorazili dřevo. Dřevo! Ne, došly nám body kity. Protože já nevím, jestli to všichni víte, ale děláme body kity s kamošem. Jsme se s ním seznámili na jedné akci. Dřevo! A došla nám zásilka body kitu, protože všichni teďka staví, takže jsme objednali pro spoustu lidí spoustu věcí a máme tam i spoustu věcí i my. Takže se to jdeme teďka vyházet ven, pojďme se, co tu máme a zavoláme všem, že mají Vánoce. Takže máme úplně plnou garáž. Máme tady Pandem pro manga, potom tu máme jeden zajímavý body kit na, zatím nemůžu říct, jaké auto. To je Pandem, tady je headcutter, ten se za chvilku vybalíme jak debil. Tady je ducktail na mangu v Pandem, tady tohle je japonský body kit na 36. Tady tohle se za chvíli taky vybalíme, protože to je křídlo na S13. Potom tu máme S15 předek, máme tady Prahy, JDM body kit a tady je celá prdel auta. Úplně celá prdel auta. Celá tříca. Plus tady máme M3-kové nádechy a ještě nějaké lipa, takže je toho fakt dost. Jdeme si vybalit ty naše věci. Zkusíme si to i přiložit rovnou. Kdybyste někdo hledali na akci Hana? Křehké. Nezručač. No nic, jdem si to vybalit. Tak mi to, Hane, to křídlo na tu 13 vybalíme bez tebe. Ne, na tohle jsem zvědavý. Jako, ona je fakt velké, kamo. Dle mě, jako víš, že mám rád velké věci, ale tohle už je, kamo, hodně. Kamo, klučina, pro které jsme to objednávali, tak mi říká, Luky, jaké máš největší křídlo? A já, kamo, počkej, pojám se, no 2 metry. No tak to by mohlo stačit. Kamo, to je velké. To je na závodku, to není na to. Jako jo, ale tohle, kamo, tohle je prostě kruté, to je tak hnusné, až to bude stylové. Je to hnusné. Hane, je to hnusné. Kamo, máš zelenou 14. Kamo, to je regulérně set. A to taky není jako moc jako malé to křídlo. Není, ale to vychází z tady naší školka. Kamo. To je styl. Kamo, Need for Speed Underground. Dvojka, vole. Možná, vole. A jako je to cool. A to je fakt velké. Fakt je to... Jdeme udělat rendě naší klasickou oblíbenou přiměřovačku. Jdeme udělat tour. Tohle nás rendě baví totiž. Jdeme zkusit, na čem to vypadá nejlíp. Co ten bender tady? Dávej to tam. Co to kvečko? Kompakt. Počkej. Jo. Počkej, ukáž, jak je to velké. To je fakt velké, kamo. No jako to. Ale je to dobré asi. Ale celkem ten jinký sedí, kamo. Jo. Bože můj, to je grc. Kamo, tak jako ale pozor, jako má to něco do sebe. Ale, ty vole, to nevypadá špatně. Má to něco do sebe, co se bude? Vypadá to hnusně. Ne, tak to by muselo být z úrovní kufru, že? Kamo, jako, jo vole. Háňo, pojďme. Kamo, jako. Ty vole, to už je hodně, kamo. Jako, co je hodně, definuj hodně. Co vole? Je mu hodně. Pokud to je výška jako prase, vole. Mě hodně baví, kamo. Kamo, to je prostě hnusné. Není to hnusné, kamo. Je to hnusné, až je to divné. A co je divné, je fajné. Ukaž PS-ko. No, Žigul! Tak tu mi to třeba sedí jako nejvíc, jako kamo. Pada. No, máme vítěze. Kamo, vítěz. Ale jako jo. Máme vítěze, kamo. kamo, ale na toto sedne, no. O, na toto fest sedne, kamo. Ty vole, ale jako moc. Jo. Ty kráso. Tak to je krut, kamo. Aha. Moc dobré. No, Renďo vyhrál. A nedáme ho výše kousek? Ne. Nejde to jako? No dej tam tu nesmysl. Jo. Kamo, deska je deska. Ne. Máme tady večer. Dneska to bylo docela náročné. Stihli jsme toho dost. Ještě jsem byl na kanclu. Největší rozhlas těch bodyky tu samozřejmě, co došli.
a teďka jsme si značil, řekli si, uděláme hezký večer. A proto jsem si koupil croissant v parku. To jo. Parek v croissantu. Nevadí. A byli jsme ve Fritku v Tesku. My jsme vždycky do Teska jezdili strašně pozdě, že? No, protože když jsme spolu začali chodit, tak byl non-stop. A my se chodili třeba ve dvě ráno. Pak ho dali do půlnoci. A teď už jenom do deseti. Tak to bylo. Ale byli jsme v Tesku nakoupit a byli jsme si pro sushi. Ale tohle je tvý předka. Tohle je moravské sushi. A zítra nás čeká food bokem meeting. A já vám to tam ukážu. A přijde úplně kompletně celý tým a všichni, co s tím mají nějak dočinění. Máme oběd společný a pak máme nějaké takové jako rozebíračky na sezonu. Řešení a tak. A pak si dáme zábavičku. Takže zítra se vidíme společně i tam. A určitě se uděláme přes den. Tada! Máme tady sushi. Moje oblíbená Kalifornie. Tohle je avokádo. Grillovaná věc, nevím jak se jmenuje. Smažená. Teda, ježišmarja. Ach jo, rohlík v parku a grilované sushi. A samozřejmě naše oblíbené okurkové maky. Rád bych ho tam vyspovídal, ale mám strašný hlad, takže dosraj jist. Dobrou chuť. Čus, máme tady sobotu. Trošičku nestíháme. Takže klasické poplachy tady doma. Na čas už dokonce utíká. Za 5-10 minut máme být v té restauraci. Tady jsou věci pro kluky. Nejsme nikdy tak často pohromadě. Tak jsem říkal, že kluci naberou věci, co chcou, ať si udělají objednávky. Tak my jim to všechno nabalili a vezeme to tam. Každopádně dneska budeme probírat nějak celou sezonu, já vám část ukážu určitě. Bude to fajn, těším se. Budeme tam všichni spolu. Kuba čepla má na rozky. Bude sranda, takže za chvíli se tam vidíme. Máme tady mega dlouhý stůl. Nevím, jestli bude stačit upřímně. Je tady 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 míst. Doufám, že to bude stačit. Já tak u toho se nenajíš. Když tak protáhneme ještě stůl. Každopádně jsme v takovém Jameson baru tady ve Farenu u nás. Je to na Namku. Teď to tady vypadá. A tady je takhle náměstí přímo. A to je celé vlastně obrandované Jamesonem úplně. Všechno tady je Jameson. A i nějaké různé láhve speciální a tak. No nic, jdem čekat na ostatní. Tam, kde je, tam jsou čili, tam. Ty sedíš v čele. Tam je oltař. Tam Peťa. Čau Peťo. Čau Peťo, to je originál Peťo. Proč sedíš v čele stolu? Aby hlídal pořádek, jsem jak šerif. Kde máš hvězdu? Jo, ty jsi hvězda, promiň. Jak jsi za u Petričko, že ještě? Stupenky. Jo. Rendi, máš rád, že někdo čumí do jídla? Teď se jí tam dívá docela dost lidí totiž. Dali jsme si gulášek všichni. A všichni úplně, ne? Gulášfest. Všichni ne, Nelinka s Leničkou mají risotto. A Han má ještě 3 porce schované, kdyby náhodou. Tak, my jsme se už přesunuli z večeře do našeho playing groundu tady. Tady už se hrajou šipky. Oj, promiň Tomši. Já za chvilku hraju, tak musím rychle točit. Tady se jde fotbálek. Pecky bomby? Tam je schovaný Ježa s Márou a s Kubou. Jak se ti líbí tady u nás? Dobrý? Jo, máte tady český jídlo a český pivo, tak a co tam schováváš za rukama? Neděli, byl prostě s kamerou. Já pak hraju. Lukáš se netrefí. Vem to dost pořád ty ruky. Hej! Kterou rukou to hází? No to nevěděl, je vzducho. To je v pohodě. Oj. Dobré. Máš dost. Komu? Kubo. Kubo, tady se háže. Já vím, a já jsem trefil, ale. Já jsem kamo trefil, já jsem osmnáctku. Osmnáctku, víš. Kuba hraje šipky, chtěl celou dobu hrát. Kuba dal jackpot. Dám si drink. Hej. A hlavně první hod, jo? Mám ještě další dva, tak běžte stranu. Já si myslím, že on už teďka zamřel, vole, tímhle hodem, víš co? Utečte všichni. Za to, jak si sednout někde za zeď. Já jsem teďka hodil jednu šipku a rozflaka z hostinku.
Hodil na šuje. No, Kubi. Sorry, jako. V pohodě. A s těmi třeba ještě... Jo, jo, jo. Ježek, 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 ježek se má. Na něj si krátká. Čus. Se dívce spíla v muži svému. Tak jen se proť usmívá. Tak jo, tohle je k weekly vlogu úplně všechno. Doufám, že tě tenhle týden bavil a díky moc, že se díváš na tyhle videa, díky moc, že sleduješ všechny naše videa a vidíme se další týden. Takže měj se hezky a zatím čau.